Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u dalšího videa, po trošku zase menší odmlce. Já mám teď hodně práce, zrovna tenhle týden mi dělají střechu a tak úplně nestíhám natáčet, jak rychle bych chtěl. Ale další představení se nevyhneme. Tentokrát se koukneme na novinku, já furt říkám novinka, ale ono už je to zase pár týdnů, kdy hra vyšla, od Blackfyru, a to je tahleta astécká skládačka Coatl, kterou vydal Blackfyre česky, a je to logická hra, ve které se snažíte skládat takový barevný opeřený plastový hady astécký a získávat za to co největší počet vítězných bodů. Je to teda taková jako logická věc, řekněme, s celku jednoduchými pravidly a velice hezkým vizuálem. Ta hra je napsaná pro jednoho až čtyři hráče s tím, že v jednom hráči používá tato umělou inteligenci podobné jako je Automa. Tato je Adam, což je automatický dračí asemblační manipulátor. Má takovýhle dvoustranný jednoduchý pravidla, jak hraje. Upřímně, neskoušel jsem to. Já tyhle ty na eurovky namontovaný solo režimy moc rád nemám. Solo hraju rád jako příběhový hry, u kterých se to dá. Tady mě to přijde takový, jako že pro mě jako u Wingspanu nebo u Sightu je to takový divný prostě. Takže tady jsem to neskoušel, nevím, jaký to je. Takže je to pro jedno až čtyři hráče od 10 let cirka, zvládli by to asi i mladší, ale je to hodně logický, na cirka půl hodiny až hodinku. Ale spíš jako se to blíží k té nižší hodnotě, aspoň teda třeba ve dvou hráčích, tam to opravdu jako relativně dost odsejpá, protože ono to nemá žádný jako extrémně složitý podmínky vítězství, respektive ukončení té hry, protože tam stačí jako postavit tři ty draky a hra končí, případně vyplejtvat ty ocásky. Nebo ocásky, ty dílky těla. Tak, mrkneme se na pravidla, ty jsou to jako celku jednoduchý, hezký, obrázkový. Je tam jeden tiskařský šotek. Nevím, jestli to je ve všech, nebo jestli je to jenom v mých, ale při přípravě hry vlastně ty jednotlivé odstavce nejsou očíslovaný. To znamená, oni jsou sice očíslovaný ty místa na tom obrázku, ale vy nevíte, k čemu to konkrétnímu to patří. To znamená, pokud si chcete najít třeba sedmičku, abyste věděli, co je tohleto za ty karty, které jsou tady rozdělené hráčům, tak to nevíte. Protože v tomhletom to není napsaný, což je prostě chyba nějaká tisku, ale není to tak hrozný. Jinak jsou ty pravidla celkem v pohodě, vysvětlují všechny symboly, vysvětlují veškeré záležitosti, včetně ukončení hry a počítání bodů, případně na zadní straně popisy jednotlivých karet, protože ono, než se do toho dostanete, tak to chvíli trvá. Tak, v krátkosti, jak se to hraje? Každý hráč dostane takovouhle desku hráče, jsou tam ve čtyřech barvách. Vlastně ty barvy fungují jenom na to, abyste oddělili, kdo je kdo. Pak dostane každý hráč čtyři karty, respektive první hráč dostane tři tyhle karty, druhý hráč čtyři a tak dále, a jednu kartu chrámu. Tohle to jsou takzvané karty proroctví, to jsou tyhle ty menší, tohle to jsou takzvané karty chrámu, to jsou tyhle ty větší. Každý hráč má tyhle ty čtyři na ruce a jsou to v podstatě návody, jak ideálně stavit toho vašeho draka, protože vy vlastně podle toho, co ukazují ty karty, tak získáváte vítězný body na základě toho, jaký kombinace těch barev jednotlivých částí toho draka do toho svýho draka zapojíte a obodujete těma kartama. K tomu používáte, jak říkám, dva druhy karet. První druh karet jsou tyhle ty karty proroctví, které se přiřazují k těm drakům už ve chvíli té stavby a dají se v podstatě budovat vícekrát a až na konci při postavení toho draka tak se vyhodnocujou, respektive na konci hry, ale jakmile postavíte toho draka, tak ji otáčíte, jakože je svázaná s tím drakem, to znamená, každá ta karta lze použít pouze pro jednoho toho draka. A tam vždycky máte napsaný, je to na boku i dole, tady je to kvůli tomu, jak ty karty držíte přes sebe, tak abyste to viděli i na boku, tak je vždycky nějaká kombinace symbolů, která ukazuje to, jak má ten drak vypadat. Ono ze začátku se v tom možná budete trochu ztrácet, ale potom vám úplně dojde, že to je víceméně primitivní ta symbolika. Tady to znamená, že ten drak musí mít jeden modrý dílek, jakýkoliv počet zelených mezi tím a pak jeden černý.
Jo, pokud tohleto budete mít, včetně hlavy i ocasu, protože byť jsou tady ty hlavy a ocasy namalované jako šedivě, tak tyhle ty dílky té karty se vždycky počítají za cokoliv, to znamená i za hlavu, i za ocas. Jakmile tohleto na tom drakovi budete mít, tak tu kartu můžete přiložit k tomu drakovi a vyhodnotit to jako splněný. Tady se to můžeme ukázat, když to máme vyložené nějaký ty dílky, tak víceméně klidně, kdybychom měli třeba žlutou hlavu, tak tam dáme třeba, budeme tam mít jeden tenhle ten modrý kus, tady budeme mít v tom třeba dva zelený, protože těch zelených tam může být libovolné množství a jeden červený, pardon, černý. V tuhle chvíli, jak je ten drák, ten černý dílek moc není vidět asi na kameře, tak jsme splnili tady vlastně tuhle tu část, to znamená tohle to nám vychází, modrej, samozřejmě ta modrá by mohla být i ta hlava klidně a tu kartu můžeme přiřadit k tomuhle drakovi s tím, že až ten drak bude dostavěný, tak tu kartu otočíme a získáme za to dva vítězní body, jak ukazuje tady tenhleto číslo. Pokud by se vám to podařilo v tom drakovi udělat dvakrát, to znamená dvakrát po sobě bude stejná tato splněná kombinace, tak tu kartu můžeme vyhodnotit až dvakrát při tom závěrečném bodování. V tuhle chvíli zatím to máme pouze jednou. Takhle se hrajou ty karty. Karty proroctví, který máte vlastně tři na ruce a na základě nich vytváříte ty kombinace. Ty karty toho proroctví jsou tady ještě nějaký vyložený, vždycky je jich vyložených 6 a jedna z akcí, kterou máte, že si můžete dobírat další na ruku, ale můžete jich mít jenom určitý počet, myslím 4 nebo 5, teď kecám, jsem to zapomněl, tak nechci kecat 4 nebo 5. Jinak musíte odhazovat. Na ruce máte zároveň i tu kartu chrámu, ta je trošičku jiná, ta se vždycky připojuje k tomu drakovi až ve chvíli, kdy je hotovej úplně. A vždycky se boduje pro toho jednoho konkrétního draka až ve chvíli, kdy je hotovej. A ta karta má podobný jako náležitosti, akorát trošku jako jinak upravuje, většinou se v ní neřeší ty posloupnosti barev, ale většinou se v ní řeší jenom délka nebo jako různý počty symbolů. To znamená, tato karta nám říká, že ten drak musí být ze stejného počtu žlutých jako zelených symbolů a zároveň musí být dlouhý přesně 6 jednotlivých bodů. Pokud splníme jenom jednu z těch dvou částí, na konci hry za tuto kartu chrám dostaneme 3 body. Pokud splníme obě dvě ty části, dostaneme 7 bodů. Tato karta se k tomu drakovi přiloží až ve chvíli, kdy je hotovej, to znamená, bude mít i odsaz, řekněme takhle. Jo, jakmile je takhle hotovej ten drak, tak k němu přiložíme tu kartu chrámu a v tu chvíli už se tyhle ty karty otáčejí, aby se k němu nedali přikládat už žádný. To znamená, jakmile má přiloženou kartu chrámu a je dokončený celý, tak se považuje za dokončenýho a už s ním dál nic nemůžete dělat, s tím, že už němu nemůžete přiřazovat žádný další karty a vlastně veškeré ty proroctví, které jste k němu mohli přiřadit, tak jste to museli udělat v průběhu té stavby toho jednotlivého draka. Ve chvíli, kdy jeden z hráčů dokončí 3 takovýhle draky, tak ta hra končí a počítají se body právě na základě toho, jak se vám to podařilo s těma kartama. Vy ve hře máte 3 různý typy akcí. Jedna akce je vzít si dílky. Vždycky máte jednu akci v jednom kole, ve svém kole. Jedna akce je vzít si dílky, to uděláte tak, že buď si vezmete, to by tady nemělo být, tohle taky ne, respektive to přesujeme takhle, aby to bylo vidět, kde vždycky buď si vezmete dílky od toho těla, který si vezmete vždycky oba dva v tom jednotlivém políčku tohoto kruhu, to znamená, abych si mohl vzít tyhle ty dva, nebo případně tyhle dva, nebo ty dva černý, vždycky si je dáváte na tu vaši desku s tím, že na té desce máte 8 polí a do každého pole se vám vejde jeden ten dílek. Takhle si je tam můžete nashromáždit a můžete je potom využívat. Kromě toho, že si můžete vzít dva ty dílky, tak si můžete vzít potom buď jeden ocas, anebo jednu tu hlavu, protože vždycky ten ocas a ta hlava jsou tady na těch jednotlivých částech toho kola. Ve chvíli, kdy se z toho kola vyberou buď všechny tyhle ty prostřední části, to znamená ocasy a hlavy, anebo všechny ty dílky toho těla, tak se to doplňuje, jinak se ta zásoba nedoplňuje. To znamená, ta jedna akce, kterou můžete udělat, je nabírání si těch dílků k sobě na tu vaši herní desku. Druhá akce je právě stavba. V té akci té stavby vy můžete z té svojí desky hráče vzít libovolný počet těch dílků a skládat libovolný ty koatly s tím, že k ním přiřazujete potom vlastně ty karty těch z proroctví. Já furt zapomínám na to, jak se to jmenuje, mě se to furt míchá dohromady.
To znamená, že to je druhá akce stavění a třetí akce je to, že si můžete vzít nějaký ty karty tady z té nabídky těch proroctví a potom jenom zase znovu jakoby doplnit, aby ta nabídka byla vždycky šesti. Ona těch karet tady je relativně dost, to znamená, že ta nabídka se jako hodně točí a vy si tím můžete jako vychytat tu svoji strategii, tak jak ty karty máte na ruce, tak si dobírat a tak se snažit stavět ty draky s co největší přesností. Rozestavěný draky můžete mít vždycky jenom dva maximálně, to znamená, že pokud bych měl dva rozestavěný draky, nemůžu začít stavět dalšího a rozestavěný drak se vždycky považuje už od jednoho dílku, to znamená klidně takhle může začít rozestavěný drak, že je jenom ten modrý dílek a postupně k němu připojuju další a další. Určitě jste si všimli, že ty dílky jsou jako peckový. Pardon, já mám něco v krku. Koronavirus to snad není. Že takhle krásně zapadají do sebe a v podstatě tvoří ty kroutící se draky. Ono to zvednout to nemůžu úplně, protože to jde na sebe nasunout ze spodu i ze zhora, ale je to krásně a hlavně je to krásně detailně vyvedený. Ty jednotlivý dílky jsou pěkný barevný, takže z toho vznikají fakt hezký dráčci. A vlastně kromě toho, že jsou tady tyhle ty hezký komponenty a krásné ilustrace, tak tady máte ještě speciální kovovej žeton prvního hráče. Ten je takovejhle s krásným vyobrazením nějakého astéckého boha nebo něco, co to je. Ve standardní hře v té nelimitované edici máte takovejhle ten žeton. To je klasický papírovej. Nejsem si úplně jistý, jak je to s tou limitovanou edicí, jako jestli je jenom omezený množství. Je to možný, to znamená, je možný, že už ji neseženete a ten kovovej žeton mít už v té krabici nebudete. Co jsem vlastně neukázal je, že máte ještě jednu akci a to, že každý z hráčů teda až v pokročilém režimu, řekněme pravidla, říkají, že poprvé byste to takhle hrát neměli, tak má každý hráč ještě tři tyhle ty žetony a to jsou speciální akce. Jedna vám umožňuje vzít si tuhle tu kartu chrámu na ruku, protože ty si standardně brát nemůžete. Ono totiž můžete vždycky, oni se takhle rozdělí na dvě hromádky a vždycky ty dvě, co jsou nahoře, tak vy při stavbě toho svého draka, respektive při jeho dokončení, můžete použít jednu z těch karet, ale ty jsou dostupný všem, to znamená, že nikdy nevíte, jestli vám nikdo nevyfoukne, anebo jestli nenaštvete někoho jiného tím, že vyfouknete jemu. Každopádně při dostavení toho draka, kromě tý, který máte na ruce jednu, tak můžete použít právě jednu z těch dvou nahoře. Tenhle ten žeton, pokud ho použijete, to je tenhle ten prostřední s tím chrámem, tak ho dáme na stranu, tak ten dělá to, že právě si můžete jednu z těch karet, které jsou tady vyložený z těch dvou, vzít na ruku a nechat si ji pro sebe, aby vám ji právě nikdo nevyfouk. Tenhle ten žeton speciální akce, ten dělá to, že můžete, že odhodíte všechny karty tady z té nabídky těch proroctví a líznete tam 6 nových a pak si nějaký vezmete. A tenhle ten poslední žeton, ten vám umožňuje líznout si z těch pytlíků, na který jsme se ještě nekoukali, libovolnej žeton libovolný barvy, jaký chcete, s tím, že buď kombinaci klasicky zase dvou dílků těla, anebo jednoho ocasu, anebo jedné hlavy v konkrétní libovolný barvě. Jsou to takový žolíkový akce, který máte vždycky takhle všechny tři, každý hráč, a máte prostě jsou na jedno použití a použijete jenom ve chvíli, kdy opravdu si budete myslet, že je to jako dobrý nápad. Na druhé straně těch žetonů jsou ještě takovýhle značky 50 bodů, ty se používají v počítání bodů na konci hry, když dojdete 50, tak abyste si mohli označit, že máte více jak 50, podobný systém se dělá ve spoustě her. Máte to třeba v Tapestry, kde taky jedete do kola toho budovacího, to, když to překonáte, tak tam dáte nějaký žeton, který zobrazuje to další. Vlastně, jakoby, že máte víc těch bodů. Pardon, trošku se do toho zamotávám. V té hře jsou ještě tři tyhle ty pytlíčky, krásně, krásně látkový, vyvedený, kde vždycky tady jsou ty hlavy, to znamená plný pytlík prostě těch barevných hlav. Tady máte ty dílky těch těl, to je největší pytlík, těch je tady nejvíc a tady máte dílky těch ocasů, každý ten pytlík je trošku jiný, ale je to jako krásný doplněk. To právě dělá z té hry takovou hezkou záležitost, protože celkově jako ten vizuál, ten design té hry je fakt jako peckovej, protože kombinace opravdu těch jako velice hezkých ilustrací i na těch rubových stranách těch karet i na těch lícových, kde prostě jsou nádherně vyvedený právě nějaký ty astécký prostě jako bohové možná, nebo jsou to nějaký jako
sochy, nevím, co to konkrétně je, tak jsou úplně v krásném designu, stejně tak jako ty desky hráčů, na kterých jsou takový ty hieroglyfy, nebo řekněme nějaký jeskyní malby. To je hrozně fajn. Tato deska na to rozkládání těch dílků taky má takový krásný jako archeologický design. Na její druhé straně je právě tohleto, to je právě to počítací kolo, na kterým si na konci podle barvy té vaší desky si každý veme barvu jednoho dílku a prostě si tím počítáte body. To znamená, že si to jedete prostě dokola a právě, že když se dostanete přes pade, tak vemete tenhle ten žeton a použijete ho jako pomocnej. Vzali byste teda červený a ne modrej, já ho teď nechci hledat, a použijete ho jako, že máte 50 bodů a prostě jedete zase dál dokola a každých 50 bodů si přečtete. Nevím úplně, kolik se dá vyloženě dosáhnout jako hodně. Já s tím mám totiž trochu problém, protože tuhle tu hru hrát jako neumím a obecně mě tyhle ty hry úplně zas tak jako neberou, i když je oceňuju velice ten jednoduchý gameplay a ten jednoduchý herní design a oceňuju fakt jako tu velmi, velmi dobrou produktní kvalitu té hry. Jediné, co bych asi možná ocenil, by byly tvrdší karty, protože tyhle ty jsou, byť mají hezký povrch a mají takový ten linen cloth povrch, tak jsou z hodně jako měkkýho papíru, to znamená, že pokud si hru chcete užívat jako dlouhodobě, tak bych je možná obalil. Stejně tak ty desky hráčů jsou trošku jako takový fórový, ale zase to opravdu fakt vynahrazují ty pytlíky, které jsou dobrý, kovový žeton, samozřejmě to je paráda, a hlavně ty dílky těch draků, které jsou fakt jako perfektní a hrozně se mi líbí ten systém toho, jak zapadej do sebe, to je fakt pecka. To se opravdu povedlo. Co se týče té herní stránky, tak je to opravdu jednoduchý, naučíte to každýho za chvíli, ale není to úplně pro každýho. Já mám totiž s tím takový trošku problém a mám ho se všema těma hrama tohoto typu je, že já jako nejsem moc dobrý v tom přemýšlení nad třema drakama najednou, nebo respektive na plánování více těch draků najednou, to mi dělá obecně problém. Pokud to dělá vám problém taky, tak si myslím, že nebudete úplně dobrý jako v té hře. Stejně si asi užijete, ale já se tam, já jako mám takový ty záseky, že prostě mám na ruce ty tři karty a vidím, nebo čtyři, to je jedno, a vidím v nich jenom toho jednoho jediného draka, jako chci postavit, to si dokážu jakoby zhodnotit a snažím se toho cíle dosáhnout, ale jsem trochu slepej k těm ostatním jako možnostem, kterými ty karty na ruce, nabídka dílků, případně karty chrámu tady dávají. To znamená, že já jakmile se zaseknu na té jedné cestě, tak už prostě nějak nevidím periferně ty ostatní a dělá mi to problémy. Takže obecně v těchto těch hrách dost často prohrávám, ale to je problém můj a toho, že prostě tyhle hry nejsou zrovna úplně můj šálek kávy. Nicméně myslím si, že jako obecně se ta hra herně i designově jako nesmírně povedla. A pokud jsou vám sympatický barevný prostě logický hry a je vám trošku sympatický to téma prostě těch Aztéků, tak si myslím, že to je určitě jako trefa do černýho a s Coatlem neuděláte jako vůbec žádnou chybu, pokud si ho pořídíte. Ta hra stojí někde přes 1000, 1100, možná, že se dá dneska už koupit asi za 1000 po té chvilce, co se prodávala, takže pokud byste o ní měli zájem, tak se koukněte určitě dolů pod video, je tam odkaz na koupě na Tlamu, včetně nějakého slevového kódu, takže můžete mít s mým slevovým kódem ještě o maličko, o nějaký drobásek levnější. No a jelikož se mi tady nějakou záhadným způsobem sešla ještě jedna krabice, tak tohle tam poputuje jednomu ze členů. Vy to znáte, mimochodem je to pořád ta limitovaná edice, která má v sobě ten kovový žeton, to znamená, je to asi nějaký první várky, možná, že později už nebudou, každopádně vidíte, že je furt ve folii, to znamená, tahle ta krabice Coatlu druhá poputuje k jednomu ze členů, to znamená, že potom, co vydám tohleto video, tak se objeví na YouTube hnedka i video pro členy, který uvidí jenom členové, a tam budete zase klasickým způsobem jenom napsáním komentáře se zapojovat do soutěže o Coatl, o který budeme hrát tenhle ten měsíc, a tím bych rád samozřejmě poděkoval všem členům, že mě podporujete a že snad si někdo z vás tuhletu hru užije, protože já si myslím, že rozhodně stojí za to.
Tak jo, díky moc, že jste se koukali. Ještě jednou upozorňuji, členové, koukněte hned na video, který vyjde hned po tomhletom. Vy všichni ostatní mrkněte pod video, tam najdete všechny odkazy. Pokud jste ještě nedali like nebo odběr, tak to samozřejmě zvažte, napište komentář, jak se vám Koatl líbí. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu a na dalších sociálních všech možných sítích. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa a příští měsíc u nějaký další soutěže pro členy. Mějte se krásně. Čau, čau.